Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 9, strana 8, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti, spočítej, napiš a vymaluj, utvoř otázku a odpověď. Jdeme do první slovní úlohy, jdeme ji přečíst. Táta kupuje míle, bundu a přilbu. Na co se zeptáme? No samozřejmě, kolik tatínek zaplatí celkem za obě věci za bundu a za přilbu. Podíváme se do matýskova obchodu. Za kolik to je bunda, za pět korun i hned s názorním pět prázdných koleček. Přilba, za čtyři koruny, čtyři. Plná kolečka, je to jiné zboží. Cože jsme to chtěli vědět, kolik tatínek zaplatí dohromady. Čili musím sčítat. 5 za bundu a 4 za přilbu rovná se 9. 5 a 4 rovná se 9. Takže když odpovím na otázku, kolik tatínek zaplatil za nákup, tatínek zaplatil 9 korun a nyní jdeme koruny zaplatit v jeho peněženkách. První peněženka. Jednoduchý, samá koruna. Jdeme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 korun. Zaplaceno. Druhá peněženka, tady jsou dvou koruny, to je jako dvě jednokoruny a ještě nějaké drobné koruny. Tak já nejdřív dám paní prodavačce všechny dvou koruny, dvě a dvě jsou čtyři a dvě je šest a teď to doplním do devíti šest a jedna sedm a jedna osm a jedna devět a mám zaplaceno zase devět korun. Tak a teďka v poslední peněžence, tak začnu pěti korunou. A teďka ještě do 9. A 2 je 7 a 2 je 9. Tak, všude zaplaceno 9 korun. Přečetli jsme, spočítali jsme, napsali jsme, vymalovali jsme, nezapomněli jsme na otázku a odpověď. Druhá slovní úloha čeká jenom na vás.